je omyl. To jsi omyl. Dnešní doby. Okamžitě. Ale okamžitě opust toto místo. Rozkoutají na nějakým ostrově a chytnou je tam domorodci a takový nejvyšší tam jich říká: chlapi, abyste neřekli, že jsme jako zlej kmen, tak každýho vás zavřeme na týden do chyše s dvouma koulema. Když mi za týden ukážete s těma koulema něco, co jsem neviděl, tak vás nechám žít. Dobře, tak se schovají takhle. Po týdnu přijde ten šaman, vleze do první chyše k Rusákovi. Rusák tam skáče kozáček, koule kolem něho lítá a šaman říká: hele, to je starý, to jsem viděl. Do guláše s ním. Přijde k Američanovi, Američan tam skáče na rukou, koule lítají zleva doprava, kope tam do nich všechno a šaman: cíle, to je trapný, do guláše s ním. A teď vleze k tomu Čechovi, hroznej výtlem. Vyleze z té chyše, říká: tyhle, toho nechte žít, ten vůlek mu ztratil a druhou rozbil.